po třech prohrách konečně první výhra a dokonce 7-0. Jak hodnotíš dnešní utkání? Tak určitě to je super, že se nám to povedlo dotáhnout do vítězného konce, co jsme po těch čtyřech prohraných zápasech určitě chtěli. Že to bylo 7-0, tak to už jenom plus a vymohli nám kluci ze zbrojovky, takže jsme určitě rádi. Dostali jsme tady nějaký nový impuls, v podstatě jsme museli, chtěli vyhrát. Takže, jak říkám, jsme hlavně rádi, že se nám to povedlo a možná z začátku, než jsme si sedli s klukama, že jsme hráli, dá se říct, poprvé, ale kluci se znají z juniorky někteří, my taky někteří známe. Takže neviděl jsem úplně, že to bylo nějak rozháraný. Podle mě jsme se chvilku hledali, ale naštěstí jsme proměnili potom hned první nějaký šance a hraje se výborně, když se po poločase vede 3-0. A ty jsi trošku teďka naznačil, že došlo k nějakým změnám. Došlo teda k nějakým změnám v týmu? V týmu došlo jenom ke změnám na výměně na postu trenéra.